Dobrý den. Křesťanský kanál Agape se v minulosti věnoval výuce hebrejštiny a tvorby křesťanských kázání. Aktuálně na něm probíhá monitorování situace na Ukrajině, což je vlastně moje aktuální strategie, která pomáhá rozšířit okruh nových uživatelů. Řekněme to takto. Ale mým hlavním cílem teda je, aby kanál dříve nebo později zase sloužil těm křesťanským účelům. A jelikož Bible říká, že Boží slovo máme si připomínat, máme na něho myslet každý den a máme ho číst, tak je důležité, abychom se stále učili Boží slovo. A já nabízím nyní ke stažení tyto data, nebo ke stažení, já nabízím těm, kdo mají zájem se učit hebrejštinu, kdo mají zájem se učit Boží slovo v originále, což není tak těžké, protože mým cílem na tomto kanále bylo pomoci lidem, kteří se chtějí naučit třeba žalmy. Například chtěli skládat hebrejskou hudbu, zhudebnit žalmy, nebo prostě si to chtějí memorizovat z paměti. Když si to memorizujete, tak je to mnohem jednodušší, než se učit slovíčko po slovíčku a nikdy nikam nedojít. Je to vlastně antická hebrejština, možná trošku spíše jako s tou současnou moderní výslovností. Abych vám dal příklad toho, jak se třeba ten můj opis vyslovuje, co znamenají tady ty značky, protože jsem to přepsal do vlastního nějakého formátu. Je třeba vždycky si najít i to, jak se to píše v hebrejštině, i když ne úplně nutný, když neumíte číst, když ještě neumíte tu abecedu, tak není nutný, ale není nutný úplně znát tu gramatiku, ale postupem času, jak se to prostě učíte, postupem času, tak k tomu přilnete a zjistíte, že to není tak těžké. A podstatné je ten žalm se naučit z paměti. Takže třeba tady žalm 1 začíná takto. Ašre ha iš asher lo ha lach ba atzat reša im. Uvederech chata im lo amat. Uve mo šaf lecim lo ja šaf. Ki im beturat aruna chevco. Uve turato jehege jimam valaila. Ve haja ke et šatul al palge maim. Asher pirjo jiten be it to ve alehu lo jibol. Ve chol asher ja ase ja acelejcha. Ja acelicha. Tam je třeba se ověřit zase, jak se to píše, jestli tam je takovéto krční cha, a neobyčejné cha. A teda mám k dispozici celý takový velký soubor, když na to kliknu. Jinak je dobré pamatovat na to, že existuje audio Bible s nahrávkama, takže můžete najít tady tuhletu adresu, si můžete najít a tam si můžete nalistovat daný žalm. Samozřejmě je to tam napsané v angličtině, ten žalm, ale otevře se vám potom ten soubor s audio nahrávkou v tom původně nahraném souboru, jak to vlastně má znít. Si to můžete poslechnout, protože taky není úplně 100% jisté, jestli všude ta výslovnost je napsaná stejně. Dále vám chci ukázat, že jak si, nebo kde si můžeme ověřit význam jednotlivých slovíček. Je to stránka biblehub.com/text, lomeno název knihy v angličtině, lomeno kapitola, pomlčka a číslo verše, tečka, html. Takže když potřebujete zadat tento žálm, psalm 1, tak vlastně jenom přepíšete psalm 1 a první verš. Název knihy je Psalms, jo? Takže tady vidíte význam. Ašre znamená požehnaný, blessed. Ha-ish, který, a tady máme gramatiku, to je citoslovce údajně blessed, ašre. Ha-ish, ten člověk, člen, tady je definitive article, neboli člen určitý. Podstatné jméno en. Asher, který, to je pro, jako pronoun, anglický relative, to znamená, že to je pronoun, myslím, zájmeno, pokud si pamatuju, adverb, příslovce, myslím si jistý, ta angličtina mi moc nejde, negative particle, tohle je lo, to je zápor, halach, jo, tady máte různé tady tvary, tady je ujasněný, který to je vlastně tvar, že to je kal, kmen kal a perfect, sloveso ve tvaru perfect, dokonavý, halach, jo, který chodí,
Takže to si tady můžete najít, jak se to píše, vidíte tady i tu výslovnost, ale dále výslovnost na tu moc nespoléhejte, protože ta výslovnost většinou je napsaná dobře, někdy tam jsou chyby, ale podstatné je, že tady v té hebrejštině vidíme, jak se to píše. Když si naučíte ty jednotlivé písmenka, pokud chcete, dále doporučuji stránku Obohu od Libora Diviše obohu.cz, tam si můžete najít dole je studijní online Bible. Takže tady kliknu na tu ikonu a vyberu si, co potřebuji. Tady bych vybral Bible krajská se Strongovými čísly a morfologií, což by mělo být. Jo, tady to mají dokonce. To je řečtina tohleto a mě zajímá hebrejština. Jo, je tu nějaký porovnávací režim, to mě nezajímá. Tady těch biblí je obrovské množství. No, takže potřebujete umět anglicky, pokud to chcete tomu rozumět, anebo si to přeložit do češtiny. Protože já tady ty překlady nemám, ale mám, co můžu ještě nabídnout, co tady tyto žalmy, ty už jsou zpracované. Třeba Izajáš 51. Tak tuto mám, no, nemám to s překladem, ale tady už je zkontrolovaná výslovnost, takže to je 100% správně. Třeba tady to se vyslovuje Ulfu Šachvu Beroš. Ulfu Šachvu Beroš. Banaich Ulfu Šachvu Beroš Kolchucot. A už mám 20, tady mám gramatiku vysvětlenou. Je to český, ten český text je zvýrazněný. A tady máme třeba například, oni se poklonili, je v perfektu. Je to karau od kara klánět se. Hema kare u venafalu, my se poklonili, nebo sklonili se, senuli se a padli. Na falu. Ve anachnu kamnu vanit odat. Čili oni se poklonili a padli, ale my postaneme a budeme nést svědectví pozbuzovat. Čili budeme nějakým znamením svědectví hospodinovým. Naučíte se chápat prostě širší význam toho slova. Takže to je pro ty, kteří chtějí rozumět slovu Božímu, Bibli, a berou Bibli vážně a chtějí pamatovat na Hospodinovo slovo, protože Hospodinovo slovo má tu moc, že když ho čteme a pamatujeme na něj, tak dává člověku moudrost a pozbuzuje a vlastně činí nás šťastnějším, nebo naučí nás nějaké, jak si tím naučit se být šťastný s tím, co máme. Nehonit se za větrem, jak říká přísloví. Nesmím zapomenout na to, že pokud se skutečně chcete učit tyto věci, nebo to třeba jenom šířit na internetu, což můžete, k tomu si dávám ten autorský souhlas, že můžete tyto věci šířit dál, tak vám dám vám svoji e-mailovou adresu, na které mě můžete kontaktovat. A já vám potom můžu poslat z toho, co potřebujete nebo chcete, zejména tento soubor, potom žalmy přísloví, je tam Izajáš a vlastně není to úplně všechno, ale jsou to takové nejdůležitější věci. Takže moje e-mailová adresa je naděj.umíra.poslední@seznam.cz. Jo, jsou tam, je to naděj, umíra, poslední a mezi těmi slovíčky jsou tečky. A e-mail se píše bez diakritiky se zavináčem a seznam.cz. Takže to je všechno. A tak prostě by bylo dobré, aby ta práce, kterou jsem dělal, nepřišla v ní več, neboť nevím, co budoucnost přinese a v tomto kanálu budu ještě pokračovat. Ale vy, pokud chcete, máte možnost zde zdarmo stáhnout tyto data a učit se hebrejštinu a pokračovat dál, protože vám to dá moudrost a pochopíte sami,
co třeba se do těch překladů nevešlo. Pochopíte sami, co bylo lépe, to pochopíte, co bylo měné. Když se naučíte chápat, jak si ten židovský kontext, jak ti židé uvažovali, tak vás to v mnohem obohatí. Takže zatím se s vámi loučím a napište mi, pokud chcete tyto texty do svého počítače. Naschledanou.